Trenére, druhé domácí utkání, druhá výhra, 6 bodů v tabulce. Jak byste zhodnotil nový začátek sezony? Tak jsem rád, že to, co jsme tajně doufali a co jsme věřili a na co jsme se připravovali, takže jsme zvládli. Samozřejmě vždycky těžký dva zápasy za sebou doma vyhrát, ale já musím hráčům poděkovat, protože směrem do obrany tak hrajeme každý zápas teď velice dobře a jediné, co trošičku bych si přál víc, tak v těch prvních 25 minutách druhý zápas za sebou. My máme 2-3 golové šance a ten zápas můžeme rozhodnout, dát to 2-0 a pak trošičku větší klid na tu hru. Tak to se nám bohužel nepovedlo, ale říkám, zvládli jsme to a musím hráčům poděkovat. Teďka vás čeká anglický týden, ve středu venku Chrudim, v sobotu exligová zbrojovka doma. S čím půjdete do těchto dvou utkání? Tak my chceme přivést body s Chrudimi. Samozřejmě víme, že se nám moc nedaří s Chrudimi, nebo historicky se tady moc nedařilo. Naposled nám se nám dovedlo přivést bod s Chrudimi. Já věřím, že teď budeme ještě o trošičku úspěšnější a budeme bodovat za 3 body, ale samozřejmě máme respekt k soupeři, ale chtěli bychom tam, určitě tam nejedeme s nějakou poraženou náladou, jedeme tam určitě bodovat. A tím bychom chtěli pozvat i samozřejmě diváky na Brno a já si myslím, že by to mohlo jako šlágr kola, že mu to přijde. Dobře, za mě děkuji a ve středu na viděnou a hodně štěstí v Chrudimi. Děkuji.